Recepty z jednoho pekáče jsou moje spása a pravděpodobně v tom nejsem sám, tak si pojďme udělat tenhle kuřecí sataj pekáč. Do pekáče vyklopíš kuřecí maso, nakrájenou papriku a cibuli, kari pastu, kari koření, česnek, přidáš část citronové šťávy, rybí omáčku a část kokosového mlíka. Pak to pořádně zamícháš, ano, klidně rukama, protože žiju sám a já se sám sebe neštítím. Dáš to pít do trouby, po nějaký době to vyndáš, přidáš k tomu zbytek citronové šťávy a kokosového mlíka, potom do toho prdneš burákový máslo a můžeš trošku dosolit. Zase promícháš a dáš to dopíct. Po upečení do toho přidáš nasekaný koriandr, ale pokud patříš mezi ty lidi, kterým chutná jako mejdlo, tak tam dej petržel. Tím máš hotovo, udělej si k tomu jasmínovou nebo basmati rýži, já ti přeju dobrou chuť, pro spoustu dalších receptů mě nezapomeň sledovat a příště zase na viděnou.